Takže jsem si tady vzal jednu spojku s křídlama Zemuna. A já jsem se chtěl zeptat, co to tady jako bylo, jak jste na sobě měli být ty fosforeskující světýlka, nebo co to bylo? Měla být světelná show. No, tak to byla pěkná show. Tak díky. A nyní vystoupí Borek Sebe. We will rock you.